Tak tohle je Toník, který se probudil po operaci. Hrozně se motá, ale pořád chce někam chodit. Tak teď snad chvilku poleží. Odstranili mu bradavice, tady má tu stříbrnou jizvu a vyčistili pořádně zuby od zubního kamene. Teď se probudil asi před půl hodinkou a od té doby chce pořád chodit a neposedí chviličku. Toníčku, kampák. Vypadá se jako opilej, ale všechno to jsou prášky, nic nepil. Tak vzornej pejseček a hrdina, že to takhle všechno vydržel. Tak. No jo, hodnej Tonínek. Hodnej Toníneček. Tak, pojď za mnou. Pojď. Tak, sedni si. Sedni, Toníčku. Pořád se točí do kolečka. Do pravé strany. Musíme počkat, až se přestane motat a pak teprve může dostat trošičku napít. Tak. Kam jdeš? Závrt ocáskem. Závrt, Toníčku. Ano, tak slyší dobře. Myslím, že už se začíná probírat a všechno si pamatovat. U doktora trošku zlobil, ale jinak je to statečný chlapec. Tak jo, to je všechno.